ruka je projevem duše člověka, dává vznik hmotě, jejím tvarům a přetvoření. Rovinách. Je to fantazie, kouzlo, pohyb, pohyb neživého a přesto živoucího, mlčícího a přesto říkajícího. Tvar svým myšlenkám pro citlivé oči těch, jež jsou schopni vnímat. Tvary letí, letí jako křídla lidské duše. Dávají prožitek v něčem abstraktním, avšak před očima se mění v to, co člověk chce svým dílem dát. Dát pro prožitek, krásu, pro umění. Vyjádřit krásu lidských schopností. Života v umění. To je hlavní úkol umělce, nejen dnešního, ale umělce všech dob. Vztahy mezi plochami. Oslavuje krásu, která nás stále obklopuje.